think prvé kolo. Je to šestý zápas teda. 91 kilogramů. Zabývá se trenerskou prací a to s hlavním zaměstnáním. 130 zápasů, 105 vítězných. 14. mistr České republiky a účastník mistrovství světa juniorů. Pan Táborský. Daniel Táborský. Daniel Táborský. Jedna z nejlepších těžkých vah 91 kg v České republice. Thank you.
Rudá Helešic, domácí.